Křižovatka ulice Vodičková, Jungmanova a Lazarská je letos jedním z center oslav Majálesu. Přímo před radnicí první městské části stojí tradiční májka. Je těžký sehnat dostupnou, pěknou, vhodnou díru pro věc, jako je májka, ale pan starosta ji nám ji poskytnul, protože tady není žádná jiná velikonoční výzdoba, tak jsme využili tuto. Je v centru, je pro nás úplně úžasná, vidějí všichni Pražani, takže proto jsme ji vybrali. My jsme hrozně rádi, že takovéhle tradice se objevují i tady. Konec konců viděli jste to nadšení těch studentů, kteří zahajují Majálesem svůj studentský měsíc, a my jsme rádi, že tradice můžeme udržovat. Na vztyčení májky se podíleli kandidáti na krále Majálesu se svými družinami z celkem 5 škol. Univerzity Karlovy, Českého vysokého učení technického, Vysoké školy ekonomické i chemicko-technologické a také České zemědělské univerzity. Jejíž rektor samotný strom daroval. Stavbou májky to ale nekončí. Studenti teď budou muset samozřejmě hlídat. Chtěli jsme využít bezpečnostního kamerového systému tady v městské části, ale pan starosta nám řekl, že ten funguje ex post, a proto zřejmě uděláme nějaké hlídky, které občas tady budou procházet a prostor monitorovat, aby nám to studenti, dejme tomu třeba z Brna, neschodili. Já jsem si vzal krosnu, tak v tom už mám pár konzerv a nějaký spacák, kdyby přišlo k tomuhle, měl bych první směnu. Po loňském roce, když jsme zjistili, že v lidech je strašná energie po té zimě nahromaděná, těší se, až vysvětne to sluníčko a budou moci jít ven do parku na různý festivaly, tak jsme dali dohromady všechny studentské festivaly, vlastně všechny větší studentské festivaly, které existují v Praze, a sjednotili jsme je pod název studentského měsíce. Měsíc studentských oslav vyvrcholí přesně za měsíc, kdy se zástupci pražských univerzit před radnicí Prahy 1 sejdou znovu. Tentokrát, aby májku odřízli a odpochodovali s ní na hudební festival do Stromovky.